Tak to máme připojený a budeme ho roztopit. Tak uhelný kotel takhle vypadá. Tady má čistící dvířka. Tady ještě bude regulátor tahu, pak nastavíme, jak zatopíme. Takhle. Tadyhle. A takhle. Zavodněný rošt. Jo. Takhle. Tenhle má přikládací komoru. Takhle s velkou. Tam se prostě dá naházet i velký špalky nebo vysypat uhlím. Tadyhle ta páka je vlastně čištění toho roštu. Takhle se jezdí. A tady než to otevřu, vám to ukážu. Takhle to čistí rošt. Tohle jo. Takhle pod tím je otvor čistící. Jo, na 2 šroubech a vyčistí se to. A ještě jsem zapomněl, tady ve spodní části je takhle dvířka další a tady je popelní na popel. Takhle ještě pod tím, jo. Tady je zadní otvor čistící. Se vycvakne plech, odhrne se takhle vata a pod tím tady máme čistící dekl. Jo, od zadní komor. Ke kotli obdržíte takovýhle škrábací a čistící škrabky, ještě 2. Tahle je vlastně na seškrábání ze stěn kotle a tohle je vlastně se zadu z té komory, když se to otevře, aby se takhle vytáhli bordel. Naložili jsme dřevem, vespod máme pár císek, pak hrubý, nahoře máme větší. Jdeme to zapálit. Takhle kotel vypadá, takhle nám už jde v provozu. My tam dali trošku uhlí a dřeva. My to odzkoušeli a nastavovali regulátor. Pokud se chci podívat do kotle, musím zavřít tady přísun vzduchu. Takhle odsupnu malinko nahoru. Počkám pár vteřinek. A pomalinku otevřu. A než hodím do místnosti. Jo? Takhle mi to tady krásně hoří. Jo? Zase zavřu. A regulátor tahu nastavím.